tohle bude pravděpodobně moje nejkrátější video tady. A já si musím dávat velký bacha, co řeknu, jak to řeknu, jakým stylem to řeknu. A já neřeknu nic víc, že pravda ohledně války v Ukrajině do pár dnů všechno vyleze ven. A jenom přeložím tady citát od George Washington, přeložím to do mojej češtiny, já jsem nemohl najít přesný název na prevail, jako vyhraje nebo bude vítězit. A v tomto případě máme pains, bolesti. Truth will ultimately prevail where there is pains taken to bring it to light. Překládám do mojej češtiny. Pravda ke konci víde, vyhraje, tam, kde je bolest, a ne bolest, já to překládám jako tam, kde je námaha, tam, kde si někdo vezme námahu, aby to vytáhl do světla. A to je velmi symbolické to slovo pains, bolesti, námaha. Protože teďka do příštích pár dnů, do příštích pár týdnů, uvidíte, jak pravda vyleze do světla. A to bude bolet hrozně moc lidech v Americe, v EU a všichni novináři, co doteďka nám lhali, ohledně, co se opravdu děje a bude dít, a jak já říkám, příští týden do pár dnů v Ukrajině. Don't say I didn't warn you, moje nejslavnější slova. Neříkejte, že jsem vás nevaroval, nebo v tomto případě, že jsem vás neupozornil. To bude slide.